Ahoj, opět vás vítám na našem asteroidu, tady u rakety jsme se minule rozešli, no a tady dneska taky začneme. Jenomže než se nám podaří odstartovat tuhle tu raketu, tak tu máme ještě hromadu práce. Máme tady ještě hromadu práce a to jednak z toho důvodu, že nám začíná docházet energie. Energie nám dochází, protože nám došlo dřevo. Když se podíváme tady na ty destilační kolony, tak je vidět, že nám došlo dřevo. To je docela problém. My jsme si tady dělali výběh, kam bychom si mohli velice jednoduše dát pípy. Zároveň jsem si uvědomil, proč mi nevychází to potrubí tak, jak jsem chtěl. Protože já to potrubí vždycky ved uprostřed a ne takhle na kraji. Takže to se ještě předěláme. Dáme si rozebrat kompletně tohle potrubí. Zdá se, že plastový žebřík už máme až nahoru postavený, takže si budeme moct dát rozebrat ten původní, co tu byl. Takhle pěkně zase až nahoru. Vzhledem k tomu, že to vypadá, že už máme postaven žebřík, rozebraný potrubí, tak zkusíme natáhnout nový potrubí. No všude budeme muset napojit tady ty odbočky, které jsme tu měli udělané. Jako další bych si tady rád připravil zadělání tohohle z toho vršku, aby nám tu nepadaly ty meteority téměř vůbec. Jako další bych chtěl předělat taky postele, aby naši duplikanti konečně mohli začít spát jako lidi. Chtěl bych jim dát tady tu pohodlnou postel. Myslím si, že bychom to mohli zkusit rozdělit takhle na tři pokoje. Uvidíme, jestli nám to vyjde. No prostřední pokoj nám sice vyšel o něco větší, a to by nám v zásadě nemělo tolik vadit. Budeme si chtít taky nějakou výzdobu. Přemýšlím, co bychom se mohli dát. Říkám si, že asi použiju tady ty mramorové bloky. Myslím si, že to nebude vůbec, ale vůbec na škodu. A když to doladíme tady tím sochařským, tak si myslím, že by to mohlo být v pohodě úplně. Uvidíme, až nám to postaví duplikanti, jaký tady budou ty vzhledy. Jak se budou cítit. Jak můžeme vidět, právě nám došel plyn. Nemáme v podstatě ani dřevo, takže nám sklobovala kompletně naše elektrika. Nejvyšší čas přitáhnout sem plyn. Jak dobře víte, plyn tady máme na něj zásobníky, takže to není vůbec žádný problém. No a jednoduše ho budeme potřebovat dostat do tohohle z toho okruhu, aby jsme napájali ty naše generátory. Teoreticky bych si mohl udělat další generátory, které by nebyly tam a byly by třeba tady v tomto prostoru, ale do toho se mi v tuhle vzduchy úplně nechce. Naplánovat to bylo velice rychlý a jednoduchý, teď já budu muset taky počkat, než nám to všechno postaví. Zároveň si říkám, že bychom mohli využít i tady ten výtrysk zemního plynu. Když už ho tu máme, tak proč si tu něco nepostavit? Začal bych tím, že si tu udělám opět airlock, jak už jsem na to zvyklý. Zároveň je pomalu čas začít vytěžovat tuhle oblast. Protože když to neuděláme, tak dojde k tomu, že tahle raketa až odstartuje, tak nám tu udělá hromadu páry, kterou nebudeme umět úplně využít. Takže bych si tady dal nějakou velice malou prioritou všechno vytěžit. Když se podíváme tady na ty pokoje, tak už teď tam mají maximální výzdobu, takže není potřeba vymýšlet něco složitějšího. Takže já bych ve stejném duchu se pustil tady do rozebírání těch spodních ložnic a všude bych to udělal stejným stylem. Ložnice jsou pryč, takže si sem dáme opět postele. Dáme si sem drátěn dveře. Přidáme si pár soch. Podařilo se mi připojit naší zásobu zemního plynu, tak to by nám mělo snad na chvíli vyřešit naše problémy s energií. Aspoň to teda doufám. Generátory se nám pěkně spouští. Paráda. Podařilo se nám nanosit dost materiálu na nějaký ten airlock. Myslím si, že bychom ho mohli udělat třeba ze slan vody.
To jestli se nepletu, tak to je po bejsce a v okolí dost. Zároveň, jakmile se to tu dodělá, tak tu určitě budeme potřebovat nějaký ten transformátor. Ten si připojíme na páteřní rozvod. Při výkupových pracích se nám to tu trošičku pokazilo, ale to snad rychle dáme dokupy. Stavte, kluci, stavte. No, doufám, že to by mělo stačit. Jak jsem tady vykopával pro čerpadlo, abych ho posunul dolů, tak jsem tady navrhnul vlastně potrubí. No a nějak se to úplně nepovedlo. Vykopal jsem se tady ven, takže nám plno kapalin steklo tady dolů. No ale když se na tím tak zamyslím, tak to nám v zásadě vlastně ani nevadí. Děláme si tady takový menší výkop, ať se to tu pěkně spojí dohromady. Ať to nemáme od sebe oddělen. Provizorní airlock už tu máme hotový, takže můžeme si to dát vykopat. Zároveň, já si myslím, že je to 50, takže si uděláme kompresor rovnou z oceli. Asi bude nejjednodušší, že ho hodím hned takhle ke vchodu. Udělám si tady takhle izolované potrubí. Udělám to takhle přes celý. Tenhle blok rozeberu. A to původní potrubí se takhle poposuneme nahoru. To tu necháme. Jakmile duplikanti tady dostaví to, co je potřeba, tak budeme mít další zdroj zemního plynu. Zároveň bych mohl tady nastavit na něm analýzu, aby jsme se o něm něco málo dozvěděli. My jsme si v tomto díle mohli vystřelit naší raketu, tak taky budeme potřebovat postavit portál, který slouží k tomu, aby se naši duplikanti dostali dovnitř. Takže budeme potřebovat signál z rakety určitě poslat nahoru do dveří. Jasně, stejně tak budeme potřebovat tady do můstku, aby se otevřel, jasně. Zároveň si tady dáme jeden filtr, který bude nastavený tak, aby se stihly nahoře otevřít dveře, tady zavřít ta brána a pak se teprve odstartovala ta raketa. Myslím si, že by to takhle mohlo fungovat. Nejsem si tím úplně jistý, takže to vyzkoušíme. A pak se uvidí. Zároveň tady budeme potřebovat vesmírný satelit, který nám bude vlastně otvírat dveře při návratu rakety. Všechno to, co jsme tu teď naplánovali, tak bude chtít jaký energii. Koukám, že kompresor už máme hotový, dokonce už nám tu i nabral nějaký zemní plyn. Budeme tady potřebovat si ho teda připojit ještě k tomu našemu systému. Ale to by v zásadě neměl být žádný problém. No, musím si dát akorát pozor, když bych tady nepostavil takovýhle přemostění, to by mohlo dojít k tomu, že nám plyn bude mít tendenci z tohoto potrubí, v kterém přijde, tak jít i dolů. Z toho důvodu jedno přemostění a tento problém bude vyřešen. Druhé přemostění a budeme mít připojen zemní plyn. Vzhledem k tomu, že máme poslední dobu docela problém s energií, tak si říkám, že bychom mohli využít tady toho vulkánu. Tady máme nějakou slanou vodu. No a když to dobře zkombinujeme, tak bychom se mohli dostat k tomu, že budeme mít tady nějakou energii. V první řadě budeme potřebovat nějaký turbíny. Myslím si, že bych je mohl vzít ze železa. Ideálně bych sem chtěl dostat dvě. To znamená, asi jednu hodím sem. Tu druhou bych zkusil naplánovat takhle. Jasně, hra nám automaticky hlásí, že nemáme dostatek materiálu, ale to nám si myslím až tolik vadit nemusí. Přemýšlím teď akorát, co s tou vodou. Pravděpodobně to tu nechám vykopat. Voda nateče tady dolů. To bude určitě v pohodě.
Tak, z hliníku bych udělal teplovodivý potrubí. No, nemáme to tu úplně ideálně, ale tak bych to mohl udělat takto. Tady uděláme pak přemostění. A sjedeme teda nějakým takovýmhle způsobem. Tady ten konec bych mohl teda dodělat už takhle izolovanou trubkou. Stejně tak to budeme chtít tady. Pak jdeme takhle dolů a tady si máme jako kapalinou výpust, radši z ocely. Radši jdem z ocely, aby jsme s tím neměli nějaký trable. No a pochopíte, je to stejný, budu potřebovat tady pro tu turbínu. Tady navíc budu potřebovat teda přemostění. OK, to by asi mohlo fungovat. Celý to pak budeme chtít napojit na elektřinu, což by neměl být vůbec žádný problém. Tady si budeme muset udělat nějaký žebříček, aspoň částečně. No, uvidíme, co se bude vlastně dít. Vzhledem k tomu, že nám tu tak nějak dochází to dřevo, tak jsem si říkal, že by nemusel být špatný zasadit si pár stromů arboru. Především akorát, jak jsou vlastně velký ty stromy. Dva vysoký. Zdá se, že jsou dva vysoký. Takže bych ho mohl zasadit tady do toho prostoru. Další potom tady. A na další už nám tu ani nevyjde. OK. Pak by jeden mohl být teda tady, tady. No a stejně tak asi takhle pod ním. Tady by tak jeden mohl teoreticky být a tady už máme rákos, tak to asi řešit úplně nebudeme. No a další bych potom mohl hodit takhle. To si myslím, že by nemusel být úplně špatný. Tady si to dám akorát vykopat, až budou mít duplikanti čas. Budeme tu potřebovat nějaký ty žebříky. Mimo toto budeme potřebovat i zalívat, takže já bych si takhle propojil vždycky tu řadu. Stejně tak to uděláme tady a tady. No, aby jsme se připravili o ten materiál, co tu je, tak bych to mohl spojit třeba takovýmhle způsobem, si myslím. No a tady pravděpodobně vždycky bude kontaminovaná voda. Maximálně by se mohlo stát, že se tam dostane obyčejná voda. Z toho bychom se asi nezbláznili. Takže napojíme se tady na ten systém. Uvidíme, jestli to bude stíhat. Kdyby náhodou ne, tak si to pak nějak zkusíme upravit nebo dořešit. To spíš takový provizorium, jenom abych využil tenhle zem prostor. A zároveň, aby jsme trošku pomohli té naší výrobě. Nevím, proč jsem se rozhodl, že žalud je jenom dva vysoký, on je tři vysoký. To je ovšem malá komplikace, nic zásadního, budeme muset akorát tyhle ty zrušit, jasně, tyhle ty posuneme o jedno níž, už taky nebude zase žádný velký problém. Zároveň nám zatím trošku líp vycházejí ty žebříky, což je super. No tady dole už můžeme začít sázet. Koukám, že tady jsem to vymyslel sice skvěle, ale vůbec nefunguje. Tohle krmítko budeme muset rozebrat a budeme ho muset posunout nad vodu. Ve vodě se zdá, že je zaplaven. No nevím, mám pocit, že dřív jsem to takhle dělal, jestli byl nějaký update nebo si to pletu. Těžko říct. Jaký stromy se mi tu teda podařilo zasadit, trošku se nám zvedne výroba dřeva, doufám. Ten má problém s nojením, jasně, oni čekají na hlínu. Hlíny máme naštěstí hned tady vedle dost, takže to by mělo být v pohodě. A mimo hlíny a kontaminované vody by neměly vůbec nic potřebovat. Kontaminované vody by tu taky mělo být dost, tak doufám, že to bude fungovat tak, jak má. Díky tomu je vidět dokonce, že už i jumpu baterie nám pomalu jdou nahoru. To je super. Mimo toho jsem vytěžil celý tady ten slizový biom a oddělil jsem tady naši raketu. Aby jsme tady nepřicházeli o ten kontaminovaný kyslík. No, on je tu převážně teda oxid uhličitý. Není ho tu ani úplně moc a to nevadí.
Prostě jsem si říkal, že bude fajn, když to takhle oddělíme, aby jsme o to nepřicházeli, tak jsem to udělal. Ještě si teda dovyznačím, aby jsme vykopali zbytek toho, co se tu nachází. No a tady dolů jsem dal to čerpadlo. Jediná funkce tohohle z toho čerpadla byla, že nám čerpá vodu buď tady dovnitř do té komory, anebo v případě... Koukám, že tady to máme nějaký rozbitý. To zajdu rychle ještě zastavit. Nevím, jak se to úplně stalo teda. Jestli meteorit. No, mohlo se to teoreticky stát. No, pěkně nám to tu uzavře, naštěstí voda nám úplně neodtekla, se zdá, super. Takže to čerpadlo ze spoda buď zásobovalo tady ten tepelný výměník, který potom lil vodu dolů, což tuhle stuchy nebude fungovat, takže já budu muset tuhle tu vodu začít lít někam jinam. Pravděpodobně pro mě nejjednodušší bude to pouze posunout. Já myslím, že to tu nechám postavit, co by činno železa, že to by mělo úplně v pohodě stačit. Kapalinovou trubku si teda sjedu tudy dolů, takhle si akorát odbočím do té výpusti, to co tu bylo předtím, to můžeme rozebrat. Zároveň jsme tady postavili jednu tu parní turbínu, takže myslím si, že je čas zkusit vypustit tenhle ten vulkán. Moje představa je taková, že bych vzal vyvřelinu, tu bych postavil sem. A doufám, že to bude fungovat tak, že ta vyvřelina začne předávat teplo do tohohle oxidu uhličitého. Podle mě by totiž to mělo začít odebírat teplo z toho magma. Doufám, že se teda nestihne okamžitě rozstavit. Dal jsem tady ještě takhle teplo rozptylující desku, která by tomu mohla pomoct. Uvidíme, jak to pojede. Tohle jede nahoru strašně rychle. 160 stupňů. Tady to magma to úplně neklesá, ta teplota, když tak na to koukám. Tady to naopak leze nahoru. Co se týče tohoto oxidu uhličitého, teplota stoupá. Co se týče slan vody, zatím ne až tolik. Zatím ne až tolik, ale to by zase nemělo trvat příliš dlouho. Já jsem ještě tady chtěl si udělat takhle jednu kosku, aby potom, nebo možná tady dokonce, aby potom měla tendenci ta pára se držet spíš tady vpravo. Tak, otázka je, jestli se tohle dokáže udržet chladný nebo ne. Tak, pára už se nám tu objevuje, ale já se domnívám, že tam máme málo vody. Takže bych dočasně rozebral tady tu izolovanou dlaždici. Tím se tam naleje víc vody. Oxid uhličitý pěkně stoupá na teplotě, super. Bohužel ta dlaždice se mi úplně teda nelíbí, co tu předvádí. Tak, pěkně tam napouštíme studenou vodu, což by nám mělo pomoct vytvořit víc páry. Deska má 500 stupňů dokonce. Jasně, to přebírá docela hezky teplotu té dlaždice, OK. Koukám, že teda vznik písek. Nevím teda úplně z čeho, jestli to vzniká z té kontaminované vody, je to možné. Co se týče téhle dlaždice, tak tuhle chvíli má krásných 150 stupňů, to je super. To si myslím, že je výborný, takže tady bych to zastavil. Myslím si, že té vody je tam více, než potřebujeme. Ještě pochopitelně se to budou muset všechno trošku víc nahřát, protože zatím je to dost studený. Kortím, jak jsme tam nalili té vody hodně, má 50 stupňů, takže to by nemělo, ale trvá úplně dlouho. Rovnou koukám, že se nám tu staví i druhá parní turbína. No a za chvilku bychom měli mít další zdroj energie, což si myslím, že úplně super. Ještě si říkám, že bych vyzkoušel, když bych tuhle tu kosku takhle posunul a tuhle naopak dal rozebrat. Nevím, jestli úplně v tomhle pořadí. Asi jo. Jsi chtěl v první řadě tuhle nechat postavit. Takže pára tu sice, ale zatím je strašně chladná.
Tak, tuhle kosku dáme rozebrat. Tak, tím se to magma takhle trošku posunulo. Teplorozptylující deska se nám ohřála podstatně víc, to je super. Z toho mám radost. Ještě jsem se nedíval, kolik vydrží to zlato. Zlato, zlato, zlato. Koukám, že nám tu pěkně vzniká takhle písek. To vůbec nevím, jak se nám podařilo. Jestli to je díky té kontaminované vodě, jak se odpařuje. Tohle by se dalo velice využít, když si pak děláme ty farmy, to by bylo super. Koukám, že tady tu vyvřenu jsme pěkně ochladili, ok. Potavení tu je 1500, tak to by se nám mělo být v pohodě, uvidíme. Pára už tu dosahuje dostatečně vysokých teplot, turbíny se nám spustily. Každá z nich má blokovaný jeden vstup, což jsem udělal úmyslně. Nevím, jestli to je rozumný, není to rozumný, ale no, jsem si říkal, že to tak prostě udělám. No a měli bychom mít krásnou energii, která je vlastně úplně zdarma v tuhle chvíli. Není to úplně automatizovaný, bude to potřebovat nějakou naší péči, si myslím. Ale jako dočasné řešení nějakého problému si myslím, že to bude fungovat dobře. Máme z toho 2x850W, což si myslím, že je fajn. Přemýšlím, jestli sem přece jenom ještě neuděláme vyloženě ten. Jestli sem vyloženě neuděláme. Jak se to jmenuje? Jak se to teď jmenuje? Nemůžu si vzpomenout tu stanici, co se dává do elektrárny tady. Energetickou řídící stanici. No, asi by to nebylo úplně špatné. Zkusím ji tady dát takhle postavit. Což už jen znamená, tohle budeme muset udělat nějakou podlahu, takhle to třeba zavřem. Tady dozadu se bude dát líst tudy, kdo bude mít zájem. OK. Nevím, jestli to úplně bude potřeba, ale tak pro jistotu. Koukám, že je připravená tiskárna, tak si vezmeme stylový oblek. Říkám si, že bych, když ty stylový obleky máme, tak je mohl i někomu dát. Burtovi, teda Aškanovi asi ne, protože ten pravděpodobně bude lítat pryč. Ale tady Katalína by si mohla nějaký vzít. Přemýšlím, jak bych dohledal ty, co ještě máme. No, pravděpodobně bych mohl udělat takhle skladovací zutňovač. Ten si hodí tady vedle výrobny exoobleků a tam si to všechno nechat nanosit. Abychom s to udělali místnost, tak bude muset jít ještě tohle pryč. Místo toho je tu taková ta dlaždice pěkná naprosto. Jasně, tu budeme muset hodit teda tady nahoru. No a nějaký dveře budeme potřebovat, tady bych dal možná klidně manuální uzávěr. Asi by to nemuselo být úplně špatný. Takhle si to uzavřeme těma izolovanýma. No nevím, jestli je úplně rozumný to takhle odizolovat. Ale říkám si, že by mělo být, protože ty by se měly být schopný uchladit. Myslím si, že by s tím nemusel být až takový problém, když koukám, že 300 stupňová pára, to je hodně. To je hodně, no uvidíme. Případně bych jim tu zastavil nějaký ten průduch, to by taky nemělo být nějak složité. Říkám si, když bych je poslal vykopat ještě tady ten blok, to udělá tady s teplotou. Takže on když ho vykopé, tak by tam mělo natýc magma. A to se úplně neděje. Teplota týhle vyvřeliny stoupá, i když je ve váku. To je zvláštní. To je zvláštní. To se chová divně. Tam 10,8 tun ty vyvřeliny. No uvidíme, necháme to zatím být. Uvidíme, jak se to bude chovat. Rafinovaný kov, tady bych to nechal ze železa. OK, to, že je tu voda, nám asi v zásadě nevadí, protože nic se netváří, jako že by to bylo zaplavený, takže to necháme být. Mezitím jsme teda tady, jasně. Můžeme to vytřít, nemůžeme to vytřít, OK. Možná i ten problém, proč nám to krmítko hlásilo, že je zaplaven. Já zkusím schválně. To udělám ještě jednou.
Zkusím tady vykopat tu dlaždici. Nechat tu postavit ten vyprázdňovač lahví. Pod něj znovu udělat dlaždici. A jakmile to bude, tak necháme ten vyprazňovač, aby tu jenom kápnul tekutím, aby tu bylo fakt minimum. Tohle dole se může nechat vytřít. Tak, tady dáme kapalinu. To je asi úplně jedno, slanou vodu, solanku, vodu, něco takového. Tak, čekám, až něco přinesou. Ok, teď si myslím, že to plní. Nějaká voda tu i je. A jí teda hodně málo. Tak zkusím ještě jednou, to snad se vypnu moc brzo. Tak. Kápla tu opravdu minimum vody. Je tu nějaký 290 gramů obyčejné vody. Tady je nějaká ta solanka. A já schválně zkusím, že to takhle vypnu. Přestane tady z toho se vylučovat. Zdá se, že jo. Zdá se, že už se tu nevylučuje ten kontaminovaný kyslík. Tak, zkusíme rozebrat teda tenhle ze vyprazňovač lahví a postavím z té krmítko. Schválně, jestli bude stále zaplaven. Tak, dáme sem krmítko. Tak, krmítko bychom měli. Teď sem potřebujeme akorát mládě krunýřovce, co může jíst. Kontaminovaná sněhová hromádka, OK. No a najednou je tu hromada vody. Jak se tu objevila? Jakože ten krunýřovec vylučuje vodu? Ne, ten vylučuje písek. Vůbec ne, kde se tu teda najednou vzala ta voda. Najednou to tomu krmítku nevadí. Tak tomu vůbec nerozumím. Vůbec to nechápu, proč předtím byl problém s tím, že je ve vodě, teď najednou není. A asi to nebudeme úplně řešit. Budeme šťastní, no budeme se tvářit, že tomu rozumíme. Zdá se, že všechno, co jsme potřebovali postavit, máme postavený. Naše problémy pravděpodobně byly zažehnány. Dá se tahle páka přepínat? Přepínat se dá, OK. Tak s vámi uvidím, jestli funguje přesně tak, jak jsem si myslel. Teď potřebuji ještě vykopat tohle, aby dostavili potrubí. Jasně, to bude v pohodě. No a chybí nám tu kousek tohohle vodiče. Když postaví tento vodič, tak bychom měli být schopný vystřelit tuto raketu. Tuhle suchy si stěžuje pouze na to, že nemáme přiřazeného astronauta. To by pro nás neměl být úplně problém. Máme tady Aškana. OK. Tě než odletí, tak se podíváme. Aškan tady. OK, má úplně všechno, měl by mít ten největší možný skill. Super. Máš i tu nejlepší čepici. Ano, má. Takže necháme Aškana být. Chviličku si počkáme, než nám tady postaví tu ten vodič. A uvidíme, co se pak bude dít. Zároveň teda tenhle ten vesmírný skener by nám měl skenovat tu raketu a ne meteorický roj. Proč to nikdo nepostaví, když už tam je železo? Tak tady nahoře jsem rozšiřoval trošku ty odolné dveře. Nevím, jestli jsem to ukazoval. V podstatě jsem to takhle naplánoval do boku, aby jsme si to relativně celý zastavili postupně. A píše nám to, že vzletový koridor je blokován. OK. Ten by se měl otevřít. Podle mě i otevřený je. Což znamená, pravděpodobně bude problém s tímhle s tím portálem. Tak, zatím pustíme ven Aškana. Jasně, jasně, to je přesně ono. Takže já budu potřebovat tohle to rozebrat a tady budeme potřebovat dát ještě not hradlo. OK. Jedno hradlo not, sem ho nedostaneme, takže ho dám takhle. Zprava, zleva. Asi radši zleva, myslím si, že to bude bezpečnější. Já nevím, jestli ta raketa nám to nerozstaví, doufám, že ne. Tak, tohle chyby mělo být teda všechno opraven, tak to zkusíme znova. Hodíme až kanát letí. Budeme sledovat, jak se chovají teda naše řídící obvody.
Až konuš nám přichází do práce, zdá se velice, velice spokojený. Aškan už nám lez do rakety, OK, tuhle v tu chvíli, co máme za problémy teda. Všechno je seplý, jasně, portál se zasune, zapne se tu počítadlo, dveře se nahoře otvírají, jak jsme na to s tím výpočtem, vidíme tu nějaký, jo vidíme, vidíme. OK, ještě ne. Už teď mi je jasný, že ten čas je tam příliš dlouhý. Ještě furt je dlouhý. Tak, tuhle chvíli by to mohlo být seplé. Poznáme, kolik to napočítalo? Tu někde vidět aktuální hodnota? Zdá se, že úplně ne. Řekněme, že by to mohla být přibližně čtvrtka, takže já to zkusím... Musím tam dát nějaký 20 sekund. A uvidíme příště, co to teda udělá. No. Abych ještě teoreticky mohl nechat Aškana odejít. Aby se ty dveře zatáhly. A ne, nebudeme to dělat. Nebudeme to dělat. Tak dveře by měly být otevřené. Sletorový koridor blokován. Mafická hornina. Někde nám to blokuje. Takže bych potřeboval ještě o jedno to takhle vykopat celý. Tož tady nahoře by to mělo být v pohodě. Takže asi tady ten pravý bok je problém. Duplikanti se ve velkým teda pustili k vytěžení všeho, co je tady na pravý straně. Doufám, že ve chvíli, kdy to vytěží, tak raketa nevyletí rychle nahoru a nesežehne mě. Bohužel, tuhle chvíli, i když dám, že ho nechci přidělit, tak už se nepřepne tenhle ten signál. Takže všechno v tuhle chvíli mohl bych jedině rozebrat tady. Tady rozebrat ten jeden řídící vodič, to by nám mohlo pomoct. Tak rozebrali jsme ho, až kanál vystoupil, znova to takhle napojíme. Vykopeme teda celou tady tu pravou stranu, ještě to, co nám tu popadalo, budeme muset taky vykopat. Máme tady páru v lahví. To je zajímavý. Jsem docela zvědavý, co se stane, až se schladí, jestli se z toho stane voda. No uvidíme. Tak, tuhle chvíli všechno mělo být připraven, takže znova potřebujeme Aškana. A tuhle chvíli už by nám nemělo nic bránit k tomu, aby jsme vyletěli pryč. Aškan opět běží do práce, celý natěšený. Nastupuje do rakety a co se bude dít dál? Radši si to zpomalím. Měl by nám zezelenat, zezelenal. Zatáhne se nám portál. Nahoře by se měly otvírat dveře. Tady by nám měl běžet odpočet. Teď jsme na polovině, ale to ty dveře nestihnou. Tohle máme příliš krátký. Tam bude muset být takových minimálně 30 sekund, ještě nám takových 10 chybí. Naštěstí se nic nestalo, i když máme zelenou. Jsem předpokládal, že ve chvíli, kdy tady přijde zelená, tak raketa vystřelí. A zdá se, že na ty dveře si počká. OK. A co teď? Teď už by měla letět, ne? A hele, motory se zaply. A odlítá. Raketa odlétá pryč. Super. Opouští náš asteroid. Perfektní. Takže to byl první vzlet naší rakety. Pochopitelně to nám stačit nebude. K tomu, aby jsme byli spokojení nebo mohli být spokojení, koukám, že nám to tu nádherně zahřála, 900 stupňů, super.
Super. No uvidíme, jak se to s tím vypořádá. Každopádně, aby my jsme mohli být spokojení, tak budeme tu raketu muset poslat alespoň dvakrát. Alespoň dvakrát, protože teprve potom se nám podaří získat dostatečné množství databank k tomu, aby jsme udělali všechny výzkumy, co potřebujeme. Možná nevíte teď, o čem úplně mluvím, každopádně my budeme potřebovat virtuální planetárium. To bychom si klidně mohli dát asi i sem, ať ho máme pěkně všechny ty výzkumné věci jakhle u sebe. Tady si hodíme tady nahoru, tak tady jsem chtěl nechat nosit veškeré to oblečení. Tak tohle dáme rozebrat, tohle taky. Na tomhle rozvodu máme dva masážní stoly, lůžko to v podstatě nevyužíváme, obleky, OK. Tady sem si připojíme ještě i to planetárium, to by mělo být v pohodě. A vzhledem k tomu, že bych chtěl mít co největší efektivitu, i když u toho planetária to v zásadě asi nebudu potřebovat. Asi to nebudu potřebovat, tak to nebudu řešit. Abo víte co, uděláme si to. Když už můžeme, tak uděláme. Tady je lampa, která nám vezme 8 W, tak si takhle postavíme vedle toho planetária. No a nahoru si dáme řízení, snímač pohybu, otočíme si ho směrem dolů akorát. Doufám, že to bude detekovat duplikanta vevnitř, mělo by. No a takhle si tu uděláme propojení jednoduše. Zároveň koukám, že nám furt bliká tenhle ten vodič žlutě, jakože je přetížen. Přemýšlím jen z jakého důvodu. Protože tady v podstatě nic, co by ho mělo přetěžovat. Jasně, jasně, už to vidím. Tady máme kvůli tomu cestování ten stroj. No, buď bych tu mohl natáhnout druhý vodič přímo k tomuhle tomu stroji. Ale ono to asi relativně funguje, ono to asi bude v pohodě. Koukám, že mý psi tu dává kávičku. Docela dlouho jsem ho neviděl, že by někdo použil ten kávovar. Měl espresso, uvidíme to tu někde. Když se tu podívám na stres za dnešek, tak tu nic vidět není. Tak nevím. Když se podíváme tady nahoru, tak tu taky nikde není vidět nic. Tak netuším, jestli ten kávovar vůbec něco dělá. Doufám, že ano. Zároveň už jsme pomalu dodělali tady ty ložnice. Chybí nám tu ještě teda pár postelí, ty si dáme postavit. A budeme to mít hotový pro 12 duplikantů. Což pochopitelně zatím bude málo, no ale to nám nebrání v tom pokračovat. Já bych si zároveň tady a tady udělal výstupy z toho dopravníku. Koukám, že ta pára už je tu příliš nízká. Já zkusím teda odstranit tady ten, tady tu dlaždici. No, slibuju si od toho jedinou věc. Slibuju si od toho, že bychom se tady mohli zbavit toho vákua a vyčerpat teplo ještě ze zbytku toho magma, co tu je. V tuhle chvíli se tam dostává pára, což nevím, jestli je úplně ideální, co tam má být, ale je to lepší než cokoliv. Zkusím si to postavit. Tu kosku opět sem. No, bohužel se nám teda do toho vulkánu teď dostalo dost páry. Což je škoda tekutin, ale nevadí, nevadí to v zásadě. Už z této vyvřeliny se to teplo bude odčerpávat velice pomalu, to mi je jasný. Protože jakmile je to takhle pevný blok, tak už to jde pomalu. Ale furt tu máme nějakých 150 stupňů, se nám tu podařilo získat, což si myslím, že je fajn, což si myslím, že je super. Takže by se nám ty turbíny časem zase mohly rozjet, uvidíme. Když se podíváme tady na hvězdnou mapu, tak vidíme, že raketa je 44% té mise za sebou a tady bychom měli vidět, vrátí se za 2,7 cyklu. Můžeme vidět, raketa se blíží ke konci, má 95% hotovo, tuto chvíli radar ji detekoval, takže otevřel tyhle ty dveře a každou chvíli by měla jít na přistání naše raketa.
Tak a už se nám tu krásně objevuje. Raketa nám tu krásně přistane. Po přistání by se nám měly opět zavřít vrata nahoře. Tak, raketa je zaparkovaná. Což v tuto chvíli, jasně, vyplo se to. Zavřou se vrata. Potřebujeme znovu načerpat páru. Až kanten se zatím zaběhne vyčůrat a tak dále. No a to nejdůležitější, co my jsme si přivezli, jsou databanky. Jak můžete vidět, máme 50, 50, 50, 50, 20, 50, 50. To je přesně to, proč tam lítáme. Protože tohle my potřebujeme na další výzkumy. Tyto databanky naši duplikanti odnosí do tohoto virtuálního planetária a mělo by to pěkně začít zkoumat. První, co bych chtěl vyzkoumat, je tady petrolejový motor. Takže si to takhle označím. No a budeme si muset počkat akorát až na další výpravu. Protože tentokrát jsme nepřivezli dostatek databank, aby jsme ten výzkum zvládli. Tak přepneme si tady spínač. Teplota je pod 120. OK. Tak jak to, že tam není... Aha. Koukám, že tady to nějak jsme nedostavili. OK. Takže potřebujeme ještě kousek kabelu. Kousíček postavit. No a pak by to mělo začít fungovat. Tak tady bych si dal všechno pochopitelně odnosit. Nechci tu nic nechávat. Máme tu zároveň náplň do vacilátoru. To je fajn. To je fajn věc, která nám umožní, aby jsme tady ten vacilátor použili znova. Buď jsme používali tento. Nevím, jestli se tu dozvíme, co nám dal. Nebo jestli to je po každý náhodný. To pak asi budeme muset vyzkoušet. Já myslím, že nám dal stres minus 20 tenhle vacilátor. Takže pak ho zkusíme ještě tak znova nabít a uvidíme, jestli to bude stejné po každý. Tak, kabel hotový, tepelný výměník se nám spouští, super. Teplota nám krásně stoupá nahoru. Nemělo by to trvat úplně dlouho, měli bychom ji vyrobenou opět páru, kterou si tu budeme moct naplnit naší raketu. Tentokrát ale nebudu chtít letět sem, protože jak můžeme vidět, tady veškerý ty výzkumy už máme hotový. Takže v tuto chvíli já budu chtít letět sem na uhlíkový asteroid. Jinak koukám, že tím, že jsme tam udělali průzkum, tak jsme zjistili, že je tam niobium. Předpokládám teda, že je to niobium, protože niob materiál úplně neznám. Takže hned tady na první raketě by se dalo těžit. OK, to nás ale úplně nezajímá. My si vybereme tentokrát tento. Proč se nemůžeme vybrat? Jo, jasně, my musíme nejdřív natankovat. Máme tam 800 kilo, perfektní. Já tam nechám ještě vpustit celý ten zbytek, co tu máme. No a opět Ashkan. Vybereme mu teďko ten druhý asteroid. Bohužel nedoletíme nikam dál, jenom na tyto dva. Ale to by nám na výzkum mělo úplně stačit. Veškerá pára z potrubí je pryč, vrátím to teda na 800. Musím říct, že když vidím, jak funguje to planetárium, tak si vždycky vybavím X-meny. Napadá vás na něco jiného? Aška nadšeně opět běží do rakety. Čekáme opět na otevření dveří tady nahoře, což bude velice rychlý. A to by v zásadě nemělo vadit. Raketa zažehla motory a letí. Jakmile se teď vrátí, tak bychom měli mít dostatek materiálu na to, aby jsme si udělali veškerý výzkum, který budeme potřebovat a mohli jsme rovnou přejít na další raketu, která už bude lítat na kapaliny. Nebudeme tedy potřebovat takto složitě vyrábět páru, myslím si, že to bude energeticky méně náročný a moc se na to těším. To už ale bude dneska všechno pro toto video.
Já vám děkuji za sledování. Doufám, že se vám odpad rakety líbil. Doufám, že věříte, že nespadne. No a napište mi, do čeho se pustíme příště.